Thank you.
tady zas. Ale dobrý, dobrý. Dobře si to jedem. Ale kurva, je to únavný jak svině. Ale dobrý, baví mě to jak svině. Oh, moje prdel. Není možný, dávám tomu kotelu už tak půl hodiny. A ten motor pořád jede. Já jsem si myslel, že to je sračka, jestli to nepovedlo. Že to nejede moc dobře, ale nějakým způsobem vyřešit ten, tu mezeru mezi jedničkou a dvojkou. A myslím, že to bohatě stačí. Ale stejně mi to nedá, postavím další motor, takže to je úplně jedno ve finále. Až kotouč. No, jsou tam drážky z toho, jak to dře, plech oplech, no. Škoda, že mi to začalo zrovna teďka bavit, když se mi to rozjebalo, ale mám nachystaný ještě jeden kotouč, takže pohodě. Ještě jeden kotouč, ještě jeden celý brzdíš. Jenom šroub za šrouba jedem. Ty vole, už skoro hodinu jedu, když se to dívám, podle toho, kolik jsem, jak jsem vyjel. Nic, jedem dál.